Tak zdravím vás. Březen se nezadržitelně blíží a tak je čas na další díl z knížky Kvida Sklenára, moje včelí matička, o práce včelaře v březnu. Tento měsíc začíná malou pohádkou s názvem Šibal. Kdysi žili v jedné vesnici dva včelaři. Oba plní lásky ke včelařství, Pilně pracovali ve včelíně, pilně četli knihy a bádali ve skrytých tajemstvích. Jeden věřil slepě každému tištěnému slovu, druhý četl a přitom přemýšlel. Přišlo smějící se jaro, přítel života. Oba přátelé s láskou věnovali se svým miláčkům. Chtěli jim dát jen to nejlepší, neboť byli přesvědčeni, že budou od nich opět jen to nejlepší sklízeti. Než jaké plody donesla jejich láska? Prvý četl v pěti, v deseti, ba dokonce ve sto spisech. Nikdy nepodněcujte včel krmením záhy z jara. Krmíte do vzduchu. Věřil slepě každému slovu a nekrmil. Druhý však zalezl kdesi do kouta. Přemýšlel, a krmil. A to již v březnu. Prvý byl pobouřen jeho počínáním a ve své slepé víře v tištěné slovo věřil, že nebe se jistě potrestají hříšníka. Přišel duben. V čelstva hříšníkova nádherně se vyvíjela, takže brzo předstihla v čelstva spravedlivého. V květnu hříšník musel nasadit i medníky když to spravedlivý nemohl tak učinit, neboť jeho včelstva byla ještě slabá. Přišla žeň, hrnce hříšníkovi byly plné, spravedlivého prázdné. A pravil spravedlivý k hříšníkovi. Jsi ty šibal se svou nevěrou vtištěné slovo. Hříšník sklonil hlavu a smál se. Hříšník byl kvido. Spravedlivý byl někdo jiný. Líbí se ti tato pohádka, tedy následují v ní kříšníka. Jednu přednost má tato pohádka před druhými a to, že ve skutečnosti děje se také tak. Ještě dnes čteme v mnohých knihách podněcovací krmení na jaře v době, pokud nekvete angrešt, je krmením do vzduchu. Dokázali spisovatelé a ti, kteří z jejich knihy opisovali pokusy za několik roků spravedlivost svých slov, nevěříšli, zkoušej sám. Ale ne v malém. Malé pokusy nedokazují ničeho. Přikrmuj polovinu svých včelstev v době od poloviny března do poloviny května. Dvakrát týdně každé jedním litrem teplého medového nebo cukrového roztaku. Postačí však i čtvrt litru. Druhou polovinu nekrm. Zkus to jeden rok, druhá léta již nepotřebuješ mého pobídnutí. Sedni si však potom ke stolu a napiš. Míli ti se, jest lidské. Mnoho se dosud podceňuje význam podněcovacího krmení v krajinách s jarní snůškou. Včelař, který očekává snůšku teprve v polovici nebo koncem července, nepotřebuje podněcovacího krmení. S výhodou bude pro něn v případech, přejeli si roje ještě před snůškou. Včelář, který počítá s jarní snůškou, má z podněcovacího krmení velký prospěch a objeví se z podněcovacího krmení roj, není žádná chyba. Můžeme je ještě využitkovat i pro snůžku. Kterých důvodů používají protivníci podněcovacího krmení? Jako nejdůležitější tvrdí, že včelstvo nasazuje silně plot. Potřebuje mnoho vody a přitom hyne mnoho létavek. Přeskoušejme však pravdivost těchto tvrzení přikrmovaná včelstva nasazují plod. Správně. Kdo se však odváží tvrdit, že nepřikrmovaná včelstva nenasazují již v polovině března plodu? Kdo tedy potřebuje vody? Obě včelstva. Kdo je však nucen v každém případě vodu donášet z zvenku? No nepřikrmovaná včelstva. Proč ne včelstvo přikrmované? Protože má stekuté potravy dostatečně vody doma k přípravě krmné kaše. U kterého včelstva je obava o letavky? Mnoho let pozoroval jsem na svém včelině následky přikrmování. Nikdy za příznivého počasí nevylétávají více včely přikrmované. Právě naopak, a za to zcela přirozeně. Byl jsem zpočátku pro svoje tvrzení v různých časopisech napadán. Dnes, bohu díky, jsme tolik pokročili, že jarní podněcovací krmení je užíváno téměř u všech čelařů, kteří jsou závislí na jarní snůžce. Však ještě více. Mnohý z dřívějších nepřátel hlásá nyní při každé příležitosti, že jarní podněcovací krmení je snutností. Může se mi právem vytýkati, že u včelstvech podněcovaných je velká spotřeba krmiva. Nepopírám toho, ale za to podávám včelstvu týdně potravu a ono mi opět dodává pro mne a pro nejbližší čas tak potřebné maso. Výhoda je zajisté na mé straně. S podivem pozoruje každý, kdo toto zkouší ve velkém. Jak velký je strozdíl u včel? Zdůraznují opatrně, že toto opatření je výzbrojí jen pro včelaře s jarní snůškou. Dále možno přikrmovat jen při vhodném počasí, tedy nikdy, jeli zima. Kdy je tedy nejvhodnější doba pro toto přikrmování? Neklamným znamením je okamžik, kdy je napajedlo silně obletováno. Včeleři šli včak v krajině, která nedodává z jara absolutně žádného pilu, tedy začně s podněcovacím krmením, jakmile včelky přinášejí první pil. Nutnost jarního podněcovacího krmení pro všechny krajiny s jarní snůžkou dokazují svým starým pořekadlem. Před snůžkou není žádné včelstvo dosti silné. V hodně užité podněcovací krmení vyrovná silná včelstva. Lupičství Choulostivá věc pro každého, ať mladého či starého včelaře. Zde lze skutečně mnohem snadněji znu zabrániti, jako jej léčiti. Příčina lupičství je různá, například osiřelost včelstev, seslabená včelstva, nebo nešikovné zacházení s nimi. Z toho poznáš i hned ochraná pravidla. Netrp na jaře osyřelých včelstev, netrp slabochů, buď opatrným při pracích v úle, abys nepřivábil lupičů, buď opatrným i při krmení, abys nikde nerozlil potravy, krm jen večer a nenechávej přes den potravu na včelíně. Potom budeš míti i od lupičství pokoj. Spozoruješ-li včák jej, užij i hned všech prostředků, dříve než bude pozdě. Největší rakouský včelař mohl by vám o tom pěknou píseň zaspívat. Byl jednou telegraficky odvolán z ciziny, kde byl na výstavě. Na jeho včelínu uhostil se zlý návštěvník, lupiči. Včelařovi pomocníci nevěnovali jim zpočátku pozornosti, ale jakmile zlí duchové se rozběsnili, nevěděli si s nimi rady a volali mistra. Přišel a co shledal? Skoro 500 včelstev bylo zničeno. Vyloupeno. Jak poznáme lupičství? U napadeného, obyčejně slabého včelstva pozorujeme ve dne velmi čilí. Každému i hned nápadný let, který trvá až do pozdních večerních hodin. Kdy druhá včelstva již přestala letati a opět začíná brzo ráno, kdy jiná včelstva ještě odpočívají. Chvatně odlétají napité lupičky, vrací se však zase, aby dokončili své dílo. Rozhryzaný vosk na dně úlup rozradí včelaři vše, Jeli lupej z vlastního včelínu, vypátráme jej snadno, nebo ji dlouho do noci čile létá. Chytneme-li jednu vracející se včelu na letáku a zmáčkneme-li ji zadeček, vypustí nám sosáčkem část své sladké kořisti. Také můžeme na chvíli uzavřít česno napadeného včelstva. posypatí moukou vence deroucí lupičky a pomocník pozoruje potom, na kterém úlu se objeví zamůčnění chlapíci. Těší je, jsou-li lupiči z cizího včelínu. Tu jsme vlastně bezmocní. Neboť tu a tam doporučované otravování včel medem s kvasnicemi nebo jinými prostředky je podle zákona trestné. Pamatuj si vždy, že vlastní trvalá hostejnost je s příčinou loupežení. Proto nemůže býti trestán snad tvůj soused. Ostatně on nemá z lupičství také žádného užitku. Jelikož i jeho včelstvo značně bojem prohřídne. Dobrou vůli ještě nejvíce pořídíme. Nedejme se však také taháti za nos klepy, že náš soused vychovává přikrmováním kořalkou svoje včelstvo k loupežením. Nutným je postavit ti pokud možno nejrychleji hráze lupičství. Jak bojujeme proti lupičství? Dobrým prostředkem je surová červená kyselina karbolová, kterou pokropíme leták napadeného včelstva. Sám jsem však pozoroval, že lupičky i hned obnovují svoje útoky, jakmile kyselina karbolová částečně vyprchala. Často se osvědčí ti navzájem obě včelstva a to tak, že postavíme včelstvo napadené na místo lupičů a tyto opět na místo včelstva napadeného. Můžeme si představit, jaké dlouhé obličeje budou dělat lupičky při této známěně. Sám jsem tento prostředek neskoušel, ale za to jiný, který nikdy neselhal spozorují-li lupičství, třeba bylo již v největším rozsahu, uzavru i hned česnu napadeného včelstva. Přikryj leták pitlovinou tak, aby včelky nepronikly. Zúžím také česna všech sousedních včelstev, aby mohla klidně očekávat i útok, kdyby se lupičky snad na ně vrhly. Ostatně jsou zcela otevřená česna na jaře a v době, kdy pastva přestala velmi choulostivou věcí. U uzavřených lupičů budí toto nedobrovelné vězení velmi nepříjemné pocity. Jen ven, jen ven slyšíme mocný chorál uzavřeného včelstva. Tak, jako by se cvičilo u slavného pěveckého sboru Trouby z Jericha. Domácí včeličky mají nyní dost příležitosti potýrati a pomstíti se na lupičcích. A činí tak jistě, mají-li řádnou matku. Včelstvo bez další prohlídky nechám uzavřené až do pozdních odpoledních hodin. Potom teprve otevřu, ale ne česno, nejbrž zadní okénko. A silně zakouřím kuřačkou do úlu. Lupiči se opřekot plazí ven ale nyní teprve nemohou ven z uzavřeného včelínu až jsou docela bezradní. Jen jednou a nikdy více, tak přísahají, neboť několika hodinové utrpení na ně působí. Přesvědčil jsem se sám o tom tím, že jsem poznamenal tři lupičky červeným znamením. Žádná z nich neobjevila se příští den na letáku napadeného včelstva. Nyní prohlížím zcela v klidu napadené včelstvo. Máli správnou matku, přikrmím je večer. Ale nechám jen dle síly, ještě dvě až tři noci uzavřené. Teprve třetí nebo čtvrtý večer po otevřu časno. V té době několikrát za den pokřtil jsem stříkačkou lupiče poletující uzavřeného včelstva, neboť hodovali pohanským zvykům a křest působil velmi dobře, lépe než u lidí. Nemáli však napadené včelstvo matku v pořádku, převěsíme je jednoduše jinému včelstvu. Úl vyklidíme a česno ponecháme do večera otevřené. Druhý den vracejí se lupičky znova, nenalézají však žádné kořisti a jejich sběratelská vášeň proto brzy ochabne. Prvým zákrokem při loupežení je spoznati a odstranití příčinu loupeže a potom rychle skončí. Je snutno vymítit i báchorku, že v přírodě jsou loupeživá včelstva, která každoročně provozují svou živnost. Tomu tak není, neboť každá čeleť může propadnout ti lupičství. Nejčastěji vlašky a jejich potomci. O tom by vám mohla mnoho vypravovat i moje sousedka, velkovčelařka. Ovšem, že zemějček hlupičky je často rozdílný od druhých včel na včelíně. Je černá a hladká. Je to tím, že chloubky, které jí dodávají světlejší barvy, se při jejím zlodějském řemesle sedřou. Patrné je to zvláště u vlašek, jejich jinak žlutá barva jasně se odráží od černé. Pamatuj, že silná včelstva s dobrou matkou jsou nejlepší ochranou včelína. Spojování včelstev. Nejčastější příležitost ku spojování včelstev je na jaře. Možno je s nejlepším způsobem, jak provést, a jest vděčné i pro nastávající výnos je nejčastější proto, jelikož na jaře má necvičený včelař nejvíce osyřelých, hrboplodých a zeslabených včelstev. Nejlehčím je proto, že v tento čas můžeme spojovat i bez nebezpečí. Nejvhodnější proto, že spojení neschopných včelstev přináší včelaři jen výhody. Spojování provedeme nejjednodušeji, jak bez odůvodnění jsem již v dřívějších kapitolách popisoval. Přivěšením neschopného včelstva dozadu dobrého včelstva. Nyní odůvodnění. Kdybychom opačně přivěsili dobré včelstvo dozadu za neschopné, snadno by matka dobrého včelstva upadla v nebezpečí. To se však nestane, zůstane-li včelstvo, jehož matku chceme podržeti ve svém úlu a sice vpředu na čelní stěně, takže ovládá česno. Tím cítí se stále domácím pánem, využitkuje svého postavení a druzí se musí trpělivě přizpůsobovat i novým poměrům. Činí to ostatně rádi a matka je tak vždy mimo nebezpečí. Samozřejmě, že neschopnou matku před spojením usmrtíme. Při spojování dbej v každé době. Domácí pán, ať ovládá česno. Vděčné je spojováním osyřelých, hrboplodých a seslavených včelstev na jaře bez zbytečných umělůstek. Z té příčiny, jelikož ponecháme-li neschopná včelstva, nedají nám žádného užitku. Naopak, dobré včelstvo, zesílené pomocným zborem, zajistí nám užitek a téměř jistě dostaneme i roje, takže ztráta čeledi se nám dobrým a přirozeným způsobem vynahradí. Nevyrojili se, se sílí posnůšce tolik, že z něho beze škody můžeme sestavit i oddělek. Nikdy nestrácím, Netrpíme-li na včelíně méně cených včelstev? Mnohem těžší je spojování včelstev na podzim. Přivěsíme-li jednoduše jedno včelstvo ke druhému, nastává i hned vraždění, při kterém zahynou všechny přivěšené včely. Zdá se, že příčinou tohoto zjevu je obava, že v nastávající zimě nebude pro tento přírůstek dosti potravy. Proto třeba na podzim jednatě opatrně. Včelstvo, jeho šmatka zůstane, ponecháme v jeho úlu, aby ovládala česno. Druhé včelstvo přivěsíme zase dozadu, ale mezi obě dáme okénko s drátěným pletivem. Přirozeně, že druhému včelstvu vychytíme matku. Jeho zásoby dáme mu sebou, aby nepřišlo jako žebrák tak necháme včelstva dvě noci. Nic nevadí, nemůželi za zadní včelstvo v tento čas vyletovat. Drátěným pletivem oddělená včelstva se brzo zpřátelí. Podávají si potravu, načichnou stejnou vůní, osyřelé včelstvo cítí blízkost matky, která mu slibuje život. A brzo zavládne na obou stranách nejlepší nálada. Večer třetího dne odstraníme drátěnou přepášku, vsuneme misku rozředěného medu a přes noc jsou včelstva bez vraždění a kousání spojena. Tento postup doporučuji velmi opatrnému. Zkušenější včelář, a zvláště ten, který má v úmyslu umístiti obě včelstva v cizím úle, užije bez obav jiného postupu. Otevře současně obě včelstva, vybírá vždy po jednom plástu z každé čeledi a věsí je vedle sebe na kozlík. Takže včely přijdou do úzkého styku. Z přátelení včelstve v urychlíme, postříkáme-li každý plást silně medovým roztokem z rozprašovače. Pozorujeme přitom ovšem obě matky. Méně cenou i hned odstraníme. Obáváme-li se, že matku Jelikož není znamenána, i hned nenajdeme, vychytíme ji, vychytíme ji již den předem. Všechny prázdné a nepotřebné plásty s obou včelstev zavěsíme i hned stranou. sobě obě včelstva již pěkně na kozlíku promíšena, potřebujeme jen malého zahřmění, aby se včelky nasály a spojení se zadařilo. Stane se to tím, že udeříme krátce a silně pěstí na podstavec kozlíku. Poděšené včelky běží i hned na nejbližší plást, promísí se a spojení je skončeno. Spojené včelstvo zavěšuje se potom pomalu a klidně do nového úlu. Nezdar je také zde vyloučen. Provádíme-li celou práci s citem a klidem takže včelky mají dosti času plně se napíti. Jen hladové, nenasycené včely jsou nebezpečné při spojování. Nasycené včely jsou vždy ochotné. V úlech, které mají stejnou míru v plodisku i v medníku, můžeme cizí včelstvo na krátký čas zavěsit i do medníku, který je oddělen drátěným pletivem od plodiska. Po dvou až třech dnech se pletivo odstraní. Lití mezi stěn. O této pro každého včelaře tak důležité práci pojednávám ještě v měsíci březnu, jelikož nejvíce včelařů koná právě v tomto měsíci. Později nahromadí se tolik práce, že na lití mezi stěn nezbývá již čas. Nepopisují celý postup, jelikož je z jiných děl dostatečně znám. Chci jen upozornit ti na některé chyby při této práci. Nejčastější chybou je, že se užívá nespůsobilého nátěru. Zkoušel jsem všechno možné, ale nejlépe osvědčila se syrovátka, kterou obdržíme srazíli se kyselé mléko v tvaroch. K syrovátce přimísím kapku lihu k pálení a mám výborný nátěr, který mi nikdy neselže. Mezi stěny jen jen odletují. Nemáli má choť syrovátku právě po ruce, užiju vody z bramborů. Syrové brambory roztrouhám na struhadle a v plátně vylisuji. Do vylisované vody přilej něco obyčejné vody a lihu a nátěr je hotov. Doporučuje se opláchnutí mezi stěny vlažnou vodou. Zamezíme tím lehké splesnivění, které někdy nastává. V suchu uložené mezistěny vydrží potom velmi dlouho. Abychom nabili celých nepotrhaných mezi stěn, zvláště při velkých rozměrech, polijeme směle a rychle celý strojek. Nepotřebujeme však na lisu na mezistěny celorámků, postočí nám lis na mezistěny polorámků, jakého já sám již mnoho let užívám. Do zadrátovaných celorámků letuji pak vždy po dvou těchto mezistěnách. Nestojí-li stůl, na kterém lijeme vodorovně, jsou mezistěny nestejně silné. Silnější rohy mezistěn jsou téměř z každého strojku, nepadá to však příliš na váhu. Je-li ve vosku přímíšeň propolis, anebo nebo byl-li vosk při čištění nebo rozpouštění přetopen, bývají mezi stěny křehké. Jestliže pak při lití nescedíme vosk cedníkem opatřeným podsínovaným drátěným sítem, zůstávají znečištěné. Lité mezi stěny jsou vždy poněkud křehké, proto je máme letovat jen za teplého počasí anebo v teplé místnosti. Nedávno jsem četl v časopise Der Deutsche Imker aus Bemen, že starý mistr Bem zamezuje křehkosti mezi stěn tím, že do roztopeného vosku dává asi 10% medu. Při nejbližším litím vyzkouším tento návod. Neboť takovéto vonící mezistěny měly by včelky obzvláště rády a vystavovali jej. Proč již odnedávna li si sám mezistěny? Protože jsem jist, že moje mezistěny jsou z čistého přírodního vosku. Nechci tím nikoho podezřívati, ale od té doby, kdy mě jeden továrník mezistěn poučoval, že je snutno přidávat i do vosku i cizí látky, aby mezistěny byly vláčné a ohebné, stal jsem se tvrdohlavým. Je sice pravda, že ze stejného množství vosku obdržíme lisovaných mezistěn asi o 25 více než litých, ale já rád tohoto ožilím, neboť jsem aspoň přesvědčen, že jsem dal včelkám čistý vosk. Ostatně ve skutečnosti ničeho vlastně nestrácím jelikož vosk tu zůstává. Moje jistota má i mnoho příjemnějších stránek, neboť uvaruji se mnoha vadám lisovaných mezistěn. Moje mezistěnky nevytahují se v podlouhlé buňky, které nejsou ani dělničí, ani trubčí. Moje mezistěny se nebortí. Moje mezistěny nerostápejí se při drátování, mé mezistěny se neodtrhují, aby se snad zbalili na dně úlu v rukávník pro domácí paní. To jsou vady, které u jiných mezistěn jsou dosti časté. Ostatně často je vinen i včelař, který nevěnuje mnoho pozornosti letování. Zvláště celých mezistěn. Vzpomínám si živě na jeden případ u kolegy v sousedství. Prohlížíme v jeho včelíně dílo u několika rojů. A co jsme našli u dvou? Právě onen dámský rukávník, posetý zavíčkovaným plodem. Můj přítel při tom pohledu ztratil řeč. Bylo to pro ně dvojnásobně nepříjemné, neboť byl dosud svoboden a potřeboval tudíž výmluvnosti. Karle, Karle! Dej mi rychle cigaretu nebo prozradím tvé nastávající, jak špatně umíš letovat a že i její srdce k sobě špatně přiletuješ. A nebo chceš snad své anince darovat i tento rukávník k jmeninám? Mlčel, podal mi jen cigaretu a pak jsme odstranili tento řídký výtvor včelstva. Ukázal jsem mu potom na jiné mezistěně, že se na horním trámku voskem jenom dotekl mezi stěny, aniž by ji byl řádně přiletoval. Takové mezi stěny odtrhnou se zcela jistě vahou roje. Včelař má pak za svou lehkomyslnost jen škoru a nepříjemnost. Pečlivost je prvním požadavkem při každé včelařově práci. Dnes letuji mezi stěny jen elektřinou. Užívám transformátorů, který se slabuje prout na 5 až 10 V a který se zapne na elektrické vedení. Práce daří se pak neuvěřitelně rychle a vyžaduje jen čtvrtiny času jako dříve. Nutno však drbáti, aby drát byl v jednom kuse, neboť jinak by nastalo přerušení proudu. Celé zařízení je laciné a kdo je jednou zkusil, zůstane mu již věren. Zborcené plásty jsou nezhledné a působí rušivě na plásty sousední. Nepomůže tu stahování s kobami a přibíjení. Skažený plást pokazí také oba sousední. Dobré plásty, dobré dílo, dbej toho. Těžba vosku. Zde je nutno, abych se zmínil také o těžbě vosku. Plásty, jakož i vosk jsou provozovacím kapitálem, jehož nemůže postrádat ani nejodvážnější včelař. Nemáli ho dostatek, přijde také s výnosem zkrátka, proto je třeba pořídit si zásobu plástů. Začne se tím, že se spoří s každým odpadkem vosku. Dvě zlé nemoci jsou příčinou zkázy mnoho včelínů. První je lakota, a druhá její sestra marnotratnost. Lakota je největší nemocí včelstva. Jí padne za oběť každoročně největší počet včelstev. Uhostí se u toho včelaře, který není schopen každé chvíle oběti pro své včeličky. Necháli je dříti nouzy, je také jeho výnos nuzný. A necháli je v zimě hladověti, ukolébají se navždy v sladký sen o bohaté pastvě. Neméně nebezpečnou nemocí je i marnotratnost. Tomu včelaři, který vydá zbytečně na nepotřebné haraburdí, nezbývá na potřeby nejnutnější a odnáší to pak ubohé včelky. Stejně zlou je nehospodárnost s materiálem, s matkami, plodem, dílem i voskem. Každý kousíček vosku má pro hospodárného včelaře cenu. a kousek nesmí se jako bezcenný odpadek zničiti. Znám jednoho dobrého přítele, který chrání včelaře od takovéto marnotratnosti a tím jest sluneční tavidlo vosku. Nazýváme je včelařevou spořitelnou. Každý včelař měl by si je opatřiti a přes léto využívati. A ne je nechati povalovatí se v komoře. Během roku vyskytne se mnoho odpadků voskových. Měli odpadku při odvíčkování, nadstavba rámků a podobně, kterých nemůžeme i hned upotřebiti ani vhodně uchovati. Nejrychlejším pomocníkem je s nám tu sluneční tavidlo. Přijme vše a rychle zpracuje v krásný vosk. Bez jakéhokoliv vydání a bez zvláštního topení. Jak se z toho raduje moje mami? Radím dobře všem manželkám i nevěstám včelařů, aby při nejbližší příležitosti darovali svým milým dobré sluneční tavidlo. Žádná z nich nebude tohoto vydání litovati. Včelaž nestratí ani kousíček vzácného vosku a ušetří také kuchyni o znečištění. I mně se za to poděkujete. Ovšem můžete do tavidla vložit i plásty, smoly nebo staré nepotřebné plásty, ale nevytěžíme z nich všechen vosk bez zbytků. Nepodaří se nám to ani parním tavidlem, jedině chemicky je to možné. Proto schváváme odpadky stavidla v uzavřené bedně a když jich máme zásobu, zpracujeme ještě jednou. Lisem na vosk, dělem na vosk nebo ve vařáku. Ve vařáku získáme ze zbytku ještě značné množství vosku. Sám jsem dříve tomu nevěřil, až mě poučil přístel Alfonsus, který mě jednou navštívil. Pracoval jsem se slunečním tavidlem. Co děláš s odpadky, ptal se mě. Daruji je své ženě, ta má z nich radost, zvláště potřebuje-li v připrádle prudký oheň. Hodí je do pece a voda se vaří v minutě. To je mi velmi pěkné plítvání. Jdi, jdi, jaké pak plítvání? Poslyš, v těch odpadcích zůstává nejméně ještě 30 až 40% vosku. Vysmál jsem se mu. Jak je to možné, aby moje tavidlo, které tak bezvadně pracuje, mě tolik klamalo. Tím jsme skončili svůj rozhovor. Přítel odejel, nasadil mi však červa do hlavy a ten mi již nedal pokoje. Snesl jsem z půdy bednu z odpadky, prolil je horkou vodou a lisoval. Vytěžil jsem před 7 kilogramů čistého vosku a od té chvíle patří i kvido k věřícím. Lis na vosk, kterého užívám, byl sestrojen bývalým předsedou našeho spolku, Osvaldem Mikem, a možno jej obdržeti u rakouského řížského spolku. Jsem s ním plně spokojen. Takový lis, třeba i jiné konstrukce, zaplatí se již prvým upotřebením. Lisem získaný vosk nutno ještě jednou rozehřáti a nechat ji pomalu schladnouti, aby se usadili cizí látky a nečistota. Nádobu ta vidla třeba do čtvrtiny naplníte vodou, po vystydnutí vosku se škrabeme usazeninu z koláče a nezdáli se nám vosk dosti čistým, opakujeme celou práci znovu. Jen zcela čistý vosk je vhodný pro včely varuji rozhodně před užíváním polévaných železných nádob k tavení vosku. Ve styku se železem nabývá vosk zvláštního šedivého zbarvení, které zajisté pro plásty není vhodné. Při tavení vosku dejme přednost vždy dešťové vodě. Novým a výborným přístrojem pro těžbu vosku je zvoskové dělo, sestaveném Karlem Medfeselem pracuje čistě a dává mnoho žlutého vosku. Obdržíme je i v našich některých včelařských závodech. Vynález se využitkoval vhodně dobrou myšlenku. Podle jeho návodu je snutno plást nejméně 24 hodin předem močití ve vodě. Tím nasáknou pokožky kukel vodu a při roztápění nepřijímají již vosku. Tím způsobem se vytěží v tomto vařáku mnohem více vosku než v jiných. Milí včelaři, nebuď ani ty lakomcem, ani marnotratníkem a jistě se dopracuješ výsledků. Pamatuj, voskovou hmotu nutno vždy lisovati, jinak velmi mnoho ztrácíme. Tak přátelé, toto je konec další části, takže kdo chce slyšet další díl, tak mi dejte odběr, případně, jestli se vám toto video líbilo, tak mi můžete dát palec nahoru a uslyšíme se zase příští měsíc. Tak jo, tak chovejte včelky a mějte se hezky.